Takže čau lidi, vítám vás při skvělé parkourové hře Mirror's Edge a právě teď se chystáme do nějakého nákupního střediska. Trošku jsem vysekal, protože tady po mně střílí nějaký úchyl a zabij mě. Tady to už je jinak druhý pokus, protože poprvé mi volila babka, takže jsem musel přerušit natáčení. Krásný wallclimb. Hop. Slide. No dělej, vole, ti ten wallclimb trvá hodinu. A teď pojď, side flip. Nebo taky ne. To přelez. Je to rebel. Tady. No dělej les trošku. Jinak pokud by se vám zdálo, že to kopíruju od Peťana tady tu hru, tak za prvé jsem dál než on a za druhé už jsem tu hru dříve znal, takže tak. A někdo mi píše na mobil. Já si to přečtu a hnedka se budu věnovat vám. Dobré, mám to přečtené. Pojď. Plodové míří na střechy a dál bych jsem to nestihl přečíst. No, drž se trošku. Ježíši Maria, ty vole. To je amatér. On nečum. Jinak tady ta hra je dost náročná, i když to máte na snadné. Mně se zdá, že teď to hraju na normální. Au, dobré. Tak jo. Tak pojď. O, do prdele. Hej. A asi si za chvilku půjdu pro snídaní, protože mám hlad. Zkusím lépe. Dobře, máme zbraň. To je hlavní. To je hlavní, nemůžeme se nepotřebovat. Jinak blbě si tady docela střílí. Nepotřebuji už. Ej. Aha. To jsem se vůbec nevšiml. Tady je někdo ještě. Už to nikdo nevyslá. Musím projít tu zbraň a jdeme. Políší tam. Jinak teď jedu na středním detaily, protože při natáčení jsem to asi sekal. Kam teď? Kam teď? Skákat nebudu. Kam? A to? Jinak tady máte fakt neomezené výskoky. Vlastně si můžete skákat, kde chcete. Není tady žádné to, žádná neviditelná stěna. Jo, aha, už je prostě jsem myslel, že mám prostě. Kamu doskočím tam? No jasně, že tam doskočím. Jinak jak se máte? Co jste snídali? Já teďkom nestíhám, je teďkom 9:21 a já mám čas do 11. A já chci, aby tady to video bylo minimálně půlhodinové. A ještě než to sestřídám. Takže to bude taky trvat. Chtěli byste to vidět od začátku, jak jsem to hrál. Jsem byl plná lamka, ale to bylo tak už před rokem. Protože já jsem to začínal hrát už dřív. Já jsem to hrál už dávno, ale
Pokud chápete někdo, jak se tady používají cheaty, prosím vás, jak se tady používají ty cheaty, já to vůbec nechápu, tam je F1, F2 a Shift třeba, to vůbec nechápu. Je úplně divné. Hej, nepřišel jsem na sa? Ne, nepřišel. Jsem jinde. Jinak je tady fakt krásné prostředí, takže tu hru hraju hodně, ale hodně rád. A dobré, dejme tomu, že třeba tady. Au! Jinak pořád neumím padat kotoul v té hře. Jinak by mě docela zajímalo, co chcete, prostě by mě zajímalo, jestli chcete. Třeba jestli se vám bude líbit tady to Mirror's Edge nebo Hero Zero. Pište do komentářů, prostě. Protože já potom nevím, co vám natáčet. Ale i kdybych nebyl tak blbej, tak bych se mohl podívat podle zhlédnutí, ale tak. Zrovna jste to video vidět nemuseli, takže. A to mám jako přeskočit tam. A to si ze mě děláš prdel? No, to nejde. Nebo nevím. Ej. To je ale docela těžké. Jako, jsou tady levely, u kterých jsem byl tak nasraný a nakonec jsem se podíval na YouTube návod, protože občas fakt nevíte kam jít. To je jak v Borderlands 2. Tam se taky nevěděli vůbec kam jít, takže. A to mám jak přeskočit. Si myslím, že jdu blbě. Protože hej, já asi fakt jdem blbě. Zkusím ještě se skočit dolů. Tam. Ne. To jsem neměl udělat. A co kdyby jsem to udělal takhle? Jo, tak by to šlo. Jinak víte, co je epické? Tady to, když se rozeběhnete a plesk. A ležíte. To je drsné. Já jsem dežo. Jinak víte, co je to dark web a deep web? Mně to nedalo, tak já jsem se tam už fakt podíval a viděl jsem tam nějaký obchod se zbraněma. To bylo mega. Ale já si myslím, hej, že to nebude právě. Byli jste tam někdo? Aha, já musím jít více do leva. Prava, leva. Doletím tam. Jako. Tam. Nedoletím ani. Hej, já se zase podívám na ten YouTube návod. Zase jsem spadl. Ach jo, takové faily. Jinak chcete vědět, co se nám stalo na adaptáku, když jsme byli nedávno. Tak tam byla úplná zima, ne? Já si myslel, že tam bude teplo, všechno, ale ona tam byla zima jak hovado. No, takže, co nás... No, já prvně řeknu jeden příběh. My jsme dostali s celou naší třídou nápad vystrašit jednoho kluka. Tak my jsme ho vystrašili. Jo, dobré, všichni jsme se zasmáli, ale on šel za učitelkou a hnedka jí to šel říct. Ale učitelka, víte, co udělala? Ona to měla s náma domluvené, takže se mu začala smát. A on byl potom na nás úplně nasraný. Nebudu zmiňovat, kdo to je, ale
Tak, prostě. Co to zkusit? Hop. Takhle. Jo, tak to jde. Tak. Prostě. Hop. Jo, jsem tam. Tak jsme ho vystrašili a víte, co se stalo? Jak jsme odjížděli s adaptákem, odcházeli, tak my jsme byli 4 kámoši v jedné chatce a na kámošové posteli, víte, co se našlo? Ten kluk se pochcal, tam byly chcanky, vole. Na té posteli byly chcanky. Na té posteli normálně byly chcanky. Dobré. Jináčí ninja, kámo. Dobré, běžíme. Jsme majestři. No pojď, přeskoč to. Jináčí pán. Dobře ty. Co tam běháš jak ten? Zajíc stepilý nebo co seš? Tam někdo běhal. Takej magor. Proč mám přízvuk jak Pražák? Ej, ona vydává stejné zvuky jak ty, jak tenistky, když hrajou tenis. Prostě umírající velryby. No a na tom adaptáku víte, co jsme udělali? Tomu klukovi, že on se pochcal. Jedna holka tam, ne, my jsme se už domlouvali týden předtím a kámoš a jedna holka tam měli prostě barvy na tvář a my jsme jednoho kluka pomalovali na červeno. Dali jsme mu šátek a že prostě za chatkama pořád strašili, že tam je nějaký bezdomovec. Tak on si dal šátek a prostě se tam vál v křoví a dělal, že je ten bezdomovec a on se z toho pochcel. Jako, a potom se rozeběhl proti tomu oknu a tak přejela ruka přes to okno. To byla morda. A nebo prostě kluci tam strašili holky a teď já tam sedím mezi nimi v chatce a teď všichni začnou pištět a já tam pořád sedím. Easy, že? A nebo prostě jedna holka tam byla úplně vystrašená z toho, že kluci, protože jsme běhali kolem chatek a bouchali jsme do těch chatek a mlátili do oken, takže taky fajn. Hej, tady toho bych mohl napsat pohádku normálně. O tom, jak se kluk pochcal. Pardon, ale tak jako před chvilkou jsem měl Fantu, takže tu modrou. Ale mě to Cat Mario tak naštvalo, protože ono tam nejde ani ten zvuk vypnout. Chápete to? A kolik je teď hodin, jak dlouho už natáčím? No natáčím dobrých 15 minut zhruba. A jak se tam mám dostat? Co to? Jo, to je to nákupní středisko, já jsem mentál, já jsem tady, ale já jsem myslel, že tu ještě někdo běží dlouho. Ty vole. Hej. O, je troci šachta. A já se tam nedostanu. Do prdele. Takže od toho balíčku se mám odrazit. Hop. Ale nechápu, jak někdo se z tak malého balíku odrazí tak vysoko. Jako chápu, že to je gamesa pořád. Neboli hra. Hej, co to je? Úchyl na okně. Jinak respektive hrajeme za postavu Fate a je to holka, takže to jsem taky nedomyslel, ale to je jedno. Dobré. Takže hop. Dobré, rozhoupeme se. A pořád tam neskočím. Já už se na to vyseru, fakt. A jinak, co budete mít na oběd?
Já budu mít... ještě nevím co. Signal natáčí. Přestupek. Signal natáčí. Jinak znáte písničku od Kovyho Měšťák, to je úplně boží. Jeden spolužák už je retardovaný, on to pořád zpívá, fakt. Na zabití. Má kanál Šimy a typu, že bude komentovat tady to video, že není retardovaný, když je, protože je to prostě retard. Stejně jako já. Hustá. Mám jít kam? Tady. Budu tudno. Hej, balíček! Balíček! No tak čau, vítám vás při konci videa s Mirror's Edge. Tak čau.